oltár, pneumatik, hezký z toho maketička. Ceny jsou poměrně pestrý a je jich hodně, takže snažte se, aby to trošku vypadalo. Takže a já to musím teďka dělat, jo. Teď náměstkyně se sedne. Pozor, teď. Jeden. Prince se snaží, co to jde. Výborně. Oba dva se srdnatě snaží. To je jiný tempo tohleto. Ježiš, výborně, to bylo zacouvání teda. Tak. Dostanete ode mě už to, tady nějaký malý dárek. A to jízdu zručnosti pro westernové jezdce. Výborný klus, výborný. Jeden k domovu, je to neuvěřitelné. Ještě zbyl, zvedneme parkour. Přejte se a může první, Pepa Svoboda. Dík!